Máš rád naší sluneční soustavu? Ale je to jediná soustava, kterou znám. A tím fakt myslím, jakože nevím, jak jsou tam ty ostatní. A proč to řešíme? Co kdyby si věděl o jiný soustavě, která má stejný počet planet jako ta naše? Zajímavý. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem jsou sluneční soustavy jiný než ty naše. Protože jsou prostě lepší a hezčí určitě. No a dneska řešíme. Dneska řešíme ty jiné naše sponzorské. To je náhoda. To je prostě, to není vůbec propojený, jo, to sponzorství a naše téma. Jiné sluneční soustavy, respektive řešíme systém Kepler 90, který byl, jak již název napovídá, objeven systémem Kepler, teleskopem, který právě má za cíl již nějakou dobu zkoumat exoplanety a cizí sluneční soustavy. S tím, že teďkon jeho je spojený s projektem, řekněme ne takhle, na vyhledávání těch exoplanet je napojený systém relativně nově umělý inteligence jistým způsobem, respektive neuronové sítě, která pomáhá právě vědcům v tom obrovském množství dat, který získává ten Kepler, najít planety. Jo? Protože tam je občas problém v tom, že není úplně jasný v těch datech, které se dostanou, že je tam prostě taková, řekněme, mravenčí práce v tom vyhledat, jaký stín přes hvězdu, protože často se pozorujou ne tou gravitační odchylkou, ale tím transit systémem, to znamená, když přechází planeta přes tu hvězdu, tak vy vidíte malinkatou šmouhu a ta šmouha je asi planeta. Jasný. A občas ty šmouhy jsou tak nejasný, že my nejsme jistý, co to přesně je. A právě v takových malinkatých rozdílech, niancích, jo, v těch datech a nějaký pravidelnosti jsme schopni zjistit, jestli je to planeta nebo není. A právě tady ta neuronová síť navíc pomáhá právě s zpracováním těch dat a byla schopná doplnit právě chybějící nebo předpokládané planety, které jsme ještě nebyli schopni odhalit v tom systému Kepler 90. A tu chvíli on má teďko nově další dvě planety, takže jich má 8 a tím se stává jedinou exoplanetární sluneční soustavou, která má stejný počet planet jako ta naše. Pokud samozřejmě neuznáváte to, že Pluto is a planet, to je prostě samozřejmě. Jo, v tom bodě jsme jediný jako první. Jako. Ale to je jiná písnička. Ale hlavně to je takovej, tak to Pluto by nebylo vidět v tomhle tom vůbec. Jo. Kdyby, takhle, hlavně když se na to bude koukat, kdyby se na tohle to koukalo právě na naší soustavu nějaký jiný toho Kepler, toho možná Kopernikus nějaký. Tak jako kdyby se na to pozorovali, tak by pravděpodobně jako Pluto fakt jako nepočítali jako planetu. No. Přesně tak. To je to docela zásadní, že tam tady. No, tak s tím, že zajímavý tady máš porovnání těch toho našich a jejich systému, zajímavý je ta malá drobná podobnost v tom, že blíž Slunci jsou menší planety a pevný a dál jsou plný obři. To je teda záhada toho, proč to asi je. No jasně, ale jako jde o to, že ten systém je tu jako chvíli podobný, jasně, že to je formováním kvůli gravitaci a tak, jo. Ale samozřejmě jako prostě je hezký vidět, že se formuje kolem té hvězdy zhruba podobné velikosti Slunci se formují planety podobné naše. Když koukám, že Kepler 90H je větší než Jupiter. Prostě jako tím stylem, jako jo, vy si myslíte, že to je unikátní, jo? Jo, přesně. Akorát teda, kdybyste chtěli vidět ještě víc podobností, tak ten Kepler 90i, který je třetí od toho Slunce jejich, což znamená, že bychom ho automaticky chtěli porovnávat se Zemí, tak ten byl teďko nově objevený, ale je to malá planeta, která je pravděpodobně složená z horkýho šutru a obíhá svý slunce, je totiž víc, ten celý ten systém je víc kondenzovaný, aha, jo? A obíhá kolem svého slunce jednou za 14 dní, takže tam jako ta úplná podobnost není, ale nicméně je zajímavý vidět takhle velký systém, který byl dřív jenom hypotetizovaný, že by to tak mělo být i jinde, teď jsme si potvrdili, že velký systém jako je náš, se nacházejí i jinde, což je... Že minimálně dva jsou. Jo, přesně tak, což je jasně. Super, myslím, že samozřejmě ten Kepler nachází další a další exoplanety, tam je to vyloženě, si myslím, že každý měsíc, skoro dva, bychom byli schopni najít něco nového, co jsme předpokládali, že tak je, a ten Kepler jenom řekne, jo, je to tak, prostě tady máte důkaz toho, že checkbox. Ten předpokládává smysl, jako tady v tom smyslu, to znamená, že jediné, co nám ještě chybí, je nějaká rovnice v tom smyslu z hlediska života. No. Jo, prostě já to úplně vidím, jak tam jsou achievementy, máte. Jo. Hele, já bejt, tady v tom jako systému, mít na starosti marketing a mít dost času, to je přesně ta věc, kterou bych udělal, jo, nějaký jasně. Systém prostě achievementů a přesně jako nejpočetnější systém checked. Takže co by tady to mohlo znamenat? V první řadě tady na té zprávě je zajímavá ta věc, že oni tady úspěšně otestovali ten systém propojení neuronové sítě Google
a tady toho Kepleru, což je cool, že to pomáhá astronomům ještě víc vypořádat se s těma datama. Samozřejmě to je jedna oblast a chtěli by to aplikovat ještě navíc z hlediska hledání ve vesmíru. Jasně. A porovnávání obrovského množství informací o tom vzorku. Takže asi o něm ještě budeme slyšet, předpokládám, nebo uslyšíme. Víc, jako, co ty planety, ty jsou jakože velikostně... Hele, ono by tady to mělo být relativní porovnání. Aha. Když se na to koukám, měly by dávat smysl tak, jak jsou tady na tom obrázku, jo. Myslím, že to samozřejmě ten rozptyl nedává smysl, to je jasný. No jasně. Ale některé planety jsou menší, některé jsou větší. I když koukám, že oni... Ne, všechny jsou větší než Země. No právě. Jo, to bylo řečeno. Všechny jsou větší jak Země. Ať se na to koukneš, tady takže to jako... Tady na to byl i, no, já jsem takže jako jediná planeta, no, která by byla, tak ta gravitace by byla prostě nesnesitelná pro nás. Aha. Jo, tak nějak, no. Takže jako z hlediska, no tam je otázka, jaký jsou prostředí panují na těch ostatních systémech. A on byl ještě nalezený nový planety v systému Kepler 80, ale tady je trošičku matoucí, jak se to jmenuje Kepler podle a číslo. Tady by člověk říkal, jo, že to je blízkosti a není, protože tady ten systém je snad 2200 světelných let a ten 80 je 1100 světelných let. Takže to jsou úplně jinde, akorát nesou tady to označení kvůli tomu objevu. Takže to je ta věc. Aha, měl... dobře. No. Ale plynný obry, to je hezký, takže bude z čeho aspoň dělat palivo, to až budeme cestovat tam, takže v pohodě. Jo, jak bys si chtěl dělat palivo z plynného obra? No, tak plynný obr má helium a tak, že jo. Okay, takže jako by si... Teda helium a vodík. A... Jako, že by si přijel s nějakou obrovskou hadicí a nasával... Víceméně se s tím hodně jako počítá. Okay, jo, to jsem netušil. Že byl jeden ze způsobů. Dobře, jako to znamená, že... a dal by se takhle využít nějakým způsobem se budou těžit, jo, jasně. Jo? To znamená, že bychom udělali... No, že se budou těžit prostě když tady... Normální, tam... Jo, když bude normální propal, jako normální spalovací motor, jakože když ne, to ne, to tady spíš jde o to, že máš nějaký plyn, no. Jo, takže profuzní jo, reaktor. Jo, takhle, ok. Takže ty můžeš udělat krásně, jako, jasně, prostě hezky nabrat. Okay. Nabrat plyn a pracovat. No, Martina, ty ses nepoučil z toho, že když budeš těžit ten materiál té planety, tak ona se bude smrkávat, takhle z ní už prostě nebude planeta, ty si nebereš základní lekce. Ne, ale mě spíš, jenom došlo teďka, že když jsem tohleto zmínil, tak to bude určitě za týden. NASA oznámí plán těžení plynných obrů. Je pravda, takový. Že tady na to máš docela to, no, jako, až podezřele Martin střílí, jako, přesným. A záhadě je proti veškerým UFO, že jo, jako, ano, je to tak. Velice skeptický ohledně UFO. Ano. Ale... Já si myslím, že za... Jakmile řekneš něco skeptického k UFO, tak se ukáže, ale tady máme to čistý video, který nám ukazuje to, co tady Martin říkal, že tak má být. No, ne, spíš jsem ti chtěl říct, že to, že... Jestli tady není, že odkud já beru informace, že jo? Jo, takhle. Snažím se popírat, že to tak je. Takhle. A jak jsi to říkal v tom jenom díle, že je tady zvýšená radioaktivita v tom bytě? Jo. Proti... Víte co, tady to se dá docela jednoduše složit dohromady, jako. Jasně. Podezřelý, já začnu být asi víc ostržitej tady. Nicméně tady, co se týče detailů, tak my to máme popsaný ve 23 stránkový zprávě, která se víc věnuje tomu systému vyhledávání, než tím samotným nálezům, což je zajímavý, spíš o tom, jak jsou odvázaný z toho, je tady spousta rovnic. Si myslím, že ty samotný nálezy, to už je takový jako, svýho času byla sranda najít exoplanetu. Ano. Já teďka už je takový, ha. Ano, teď už je to, podívejte se, jak jsme v obrovském množství dat našli to, co jsme hledali, jo. No. O tom je celá ta zpráva, což jako se musí nechat, že je cool. Samozřejmě se nabízí otázka, jak by to šlo najít, jestli by šlo takhle způsobem přímo filtrovat a zaznamenávat planety, které by mohly být vhodné pro život. Jo, anebo takhle jakoby najít nějaký drobnosti v tom těch informací, co o nich máme, které by mohly. A pak ta sranda bude, že to vypustí na sety, ne, tady tohleto. Jo. Pak najednou zjistí, jo, oni s námi komunikují už asi 20-30 let. A prej, že letí a my jsme omele posvali na večeři. Jo. Jasně. Jo, což mi připomíná, jsou nějaký nový v úzovkách zprávy o tom asteroidu podlouhlým, který prolítá naším slunečním systémem. S tím, já nevím, jestli jsi to pozoroval, že by tam měl být dokonce nějaký organický materiál se tváří, že by mohl být na tom, že tam vypadá nějaký materiál jako organický sloučeniny, který by měl obklopovat ten. Aha. Nepostřeh z toho, ono to je takový teď už těžko říct, která zpráva je dřívější než ta předchozí. Aha. Protože samozřejmě jak na novinkách, že jsou objevil ten článek, který my jsme samozřejmě říkali to samý. Jo, tři týdny předtím, takže jako. Tady je ten zdroj těch ne úplně přesných, ale nejzajímavějších hypotéz.
kterým se dostat, teď právě jsem na mě vypadlo, že někdo sdílel, že tam je, že to je obklopeno organickým materiálem. Já si myslím, že těch informací bude ještě hodně a že to je zase interpretace toho, že hele, tamhle jsme našli něco, co spektroskopem odpovídá tady těm organickým sloučeninám, jo? Jo. Jo, organický materiál obalení, je to sonda z jiné planety. Ale bylo hezký pozorovat to dohadování, no, jako kdyby jsme dělali sondu, to bychom jsme udělali tady v tom tvaru, protože to je... Jako proč ne? Jo, jako, jo. Je to i zajímavý, že se ještě o tom vede diskuze i v jiných než bulvárních denicích, jo? Což mi přijde docela fajn, jako v těch samozřejmě nejvíc, ale že furt to je takový, jako jo, je to asi kus planety, tak furt to je divný, jo, furt to je prostě divný a furt to vypadá tradičně. Což je takový, to se nám krásně spíš lichotí, nebo jak to říct, stimuluje naše sci-fi nadšení. Jo, jo. Asi, jo. Takový, že vyloženě, dokud to není vyvrácený, tak sice tam existuje malá pravděpodobnost toho. Já tak jako říkám, zase je dobrý být skeptický, ale je pravda, že jednak do nějaký míry to může i otevírat zase nějaký možnosti, jo? Že si o tom nepřemýšlel do té doby tímhle způsobem. Mm-hmm. Jo, a najednou si říkáš, jo, hele, jako proč ne? Jo, já se právě jenom koukám, jestli nenajdu rychle nějakou... Nejspíš stará skála. Nějakou se indesel, covered in thick crust of carbon-rich gunk. Jo, to znamená karbonovity. Je tam prostě nějaká vrstva uhlíkové sloučenin. Jasně, no, protože jo? Uhlík jako jeden z nejběžnějších prvků. Ano, může to znamenat spoustu. Nejeden z nejreaktivnějších prvků. Ano, že by to mohlo mít v srdci tu nejeden, možná. Uhlík je jeden z nejběžnějších, ale je nejreaktivnější každopádně. Jo. No. Což je taky takový to zajímavý, že když někde se vyskytuje uhlík a někdo právě krásně psal, jo, to je divný, když uhlík, ne, ten aluminium, hliník. Jo. To je zvláštní, když hliník je jeden z nejběžnějších prvků v naší planetě, jako, že se v něčem vyskytuje, jako, no to je, možná to tak bude, no, protože jenom lidi ho produkují, že jsou to hajzlové, no, to je jenom taková drobnost, to bylo zase v rámci. To bylo zase chemtrails, jo, asi. Jo, to je furt, jako, to je přesně ono, jakože máš prostě nějaký, to by mohlo být jako smě, máš nějaký fakt, nějakou věc, tamhle se to vyskytuje a ty řekneš, ale hliník je špatný, když ho do sebe dostaneš ve větším množství. Jo, ale no to znamená, jasně. Jo, takhle to spojíme, jo, a do toho přidáme třetí informaci, že za to někdo může a je to, no. Takže to jsou zatím nejnovější, to, já si myslím, že to už je druhý video, kde updateujeme náš díl, ano. Přesně tak, dělá je. Náš díl o tom satelitu. Tak ho nazvi správně, je pojmenovaný, tak mu řekni jméno. Oumuamua, což bylo v havajštině první vyslanec, nebo tak nějak. Mně se líbí už jenom jako, první. Já se si říkám, jestli existují nějaký tyhle ty lidi, co to pojmenovávají, co jsou svině jako já, že by to bylo, že se na to kouknou, ale o tomhle se bude hodně mluvit, jo. Co jsme vymysleli nějaký název, který bude jako neúplně jednoduše vyslovitelný pro lidi, aby to byla svěďárka, jo, to je dobrý hapa. Jo, co mi to právě řekl tamhle ten domorovec, že jsi idiot? To zní docela dobře. Co kdybychom na tom nakreslili, že to nebo, znamená... Nebo druhá možnost, ne, tak to udělal ten Einstein, jak se to, Rosenbridge, jo, ten most. No. No tak takhle, přesně, to aby se to dobře pamatovalo, že tak to pojmenovali takhle po sobě určitě. Aha. Okay. Tak, jo, ale můžeme to pojmenovat nějak normálně, jo, nebo to pojmenovat... Třeba červí díra, nebo... Jo, jasně, to se dobře vyslovuje, ne, to je blbý, to se dobře vyslovuje. Wormhole, Einstein, Rosen, ano. Jo. No, tak to je jenom taková drobnost, která mě napadla, že bych chtěl updateovat, že furt je přátelé naděje. Furt je naděje, že jde o sondu, která, ale jak jsme říkali, furt je ten fakt stejný, kdybychom náhodou pozorováním zjistili, jo, hele, to je mimozemská sonda, jakož fakt to je mimozemská sonda, jsme si tím prostě jistý. Aha. A ona takhle bude ulítávat tím vesmírem, rychle, postavte něco! To se mi líbilo právě, když jsem přemýšlel o příběhu Destiny. No. Tak tam je to o tom, že na Marsu je pozorovaný prostě nějaký objekt velký, který je jako zcela jasně mimozemský. Mm. A zcela jasně tam nebyl předtím a zcela jasně mění věci na Marsu. Mm. Jo? To znamená, jakože prostě nějaký teda jiný život, že jo, jako by byl pozorovaný. A 14 měsíců jim trvalo dostat se na ten Mars. No. Jo, aby jako to tam teda, jakože vyslali tam lidi. Akrát mě to, co je fascinující, je, že 14 měsíců to zvládli sakra rychle, jako. To jednak 14 měsíců na to, aby tam vyslali Rusáka, Američana a Číňana dohromady. Mm. Jo, jako což je, a jakože to zrovna tak náhodně vyšlo a že zrovna měli raketu připravenou na tohleto. Říkal, že si řekneš... To skoro tak dlouho trvá ta cesta, když jedním přemýšlím, nějakých 10 měsíců nebo kolik trvá, 12? No, jako právě skoro že docela, jo. Trvá cesta na Mars, takže za dva měsíce...
Dobrý. Takže, ale jako já věřím, že tam ušetřili hodně na nějakých bezpečnostních prvkách, jo, jako, že to bylo takový, jako, že kdyby se fakt něco takového stalo, jo, tak prostě by se, jo, vy poletíte přes radiaci, to naštve. To bude takové, jako kdyby nechtěl to první setkání, že jo. Jako, takže tam to docela chápu. Ještě největší sranda je, že že ta koule destinovská terraformovala. Mm-hmm. Já jsem si říkal, to muselo být super, tyjo, pro ty NASA vědce, co vypočítávali ten vstup do té atmosféry, a jenom. No, tak ta atmosféra je trochu jiná. Asi schoříte, kluci, je nám to líto. Kluci, ještě si tam jste a můžete upravit ty... Ale budete chvilku dejchat, ale. Jo. Takže nicméně to je krásný v tom, že i když vyloženě budeme schopni zjistit, že je to pancířovaný a že... Mm-hmm. I kdyby to třeba nevysílal, třeba ten přijímá signál, což technicky za to by sonda, jakoby, to smysl nějak jako dělala, tak prostě furt se může stát to, že na to přijdem a ona prostě odletí, protože nebudeme mít šancí. To, že hlavně ono není úplně easy, ona je malá a je daleko, že jo. Prostě jako podívat se na ní daleko lidem a vidět tohle, což se všude sdílí, to je prostě představa umělce, že jo, zhruba na tu vizi. My, co my vidíme, je nějaká tečka, která máme pár dat, který nám ukazují, že je složená, že jo, což je, a jak odráží světlo, no, tak to je super. Ale jasný, jo. Musel bys velice detailně jí pozorovat nebo k ní něco poslat, abys to ověřil. Hele, to a hlavně si myslím, jak to bylo s tím umělcem, co tohle to vytvořil. Aha. To by muselo být zajímavý. Jo, myslíš, jak on dostal všechny ty data, nakreslil to a říkal, to je vesmína, chcete říct asteroid? Ne. tady to zadělej, tady vole přidělej nějaký. Já jsem si spíš představil, jak to bude jako, že tyjo, normálně jsem udělal tady ten kšeft, to je dobrý za $20, ale to NASA mi zaplatilo, to uvidím, to je interní prostě nějaká práce, nemusím to nějak řešit. Jo. Pak to je všude potom a já jsem si měl nechat práva, Já jsem si měl nechat ty práva. To je další možnost. Takže tak. No. Jak to je s takovýma věcmi? Dobře, proč to řešíme teda? Řešíme to, Kepler 90? Řešíme to, protože... Protože tohle letí z Kepler 90? Nevíme to. Jo. Ale řešíme to, protože u Oumuamua si furt nejsme ještě jistí, co to je, odkud to pochází, a zároveň u Keplera aspoň víme, že existuje stejně četná planeta, sluneční soustava nad planety, jako je ta naše. Takže jestli vy jste si mysleli, že jste unikátní a už dávno víte, že nejste, tak ani náš solární systém není tak unikátní. Prostě všude ve vesmíru jsou hromady planet a záhadně systém. To. V galaxii, kde je 200 miliard hvězd, tak nejsme unikátní úplně. Je to podivný, no. Záhada. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím si mějte a čau. Nazdar, není dneska livestream? Jo, dneska je Dneska by mohl být livestream, co jsme si právě teď jsme si řekli. Takže přijďte v 6 hodin na livestream, protože bude livestream a bude skvělý, úžasný. Jako vždy.